A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Hynek Čermák. Hynek Čermák, filmový, televizní, divadelní herec všeho druhu, byl tady nedávno, to je 2 roky asi, ne? Nebo asi tak, no. Ale mezi tím jste točil toho gangstera K, ne? To je pravda. A tam mě zaujalo, že jste z toho byl tak zhnusený, jako z toho obsahu té role, že jste říkal, nebo někde jste zmínil, že jste měl problém vlastně to i hrát, nebo hrát, ale pak jsem si všiml, že jste řekl, že vlastně vám přišlo, že ten Krejčíř, protože to bylo podle Krejčíře, že jo? Mm-hmm. Že to nebyl takový gangster, jako spíš, že z nás udělal pitomce. No, je to trošku pravda, no, vlastně ani ne tak tím, že jsem ho hrál, ale tím, že jsem nahlídnul do té podstaty. Podstaty, že jsem zjistil, kdo je jeho komplic, kdo byli jeho komplicové, kam až to sahá, tak jsem si začal říkat, že snad opravdu je skoro lepší v dnešní době chovat se neslušně. Protože člověk aspoň si ubrání život a nějakou jako základní elementární čest. No, ale tak musíme připomenout, Krejčíř útek, takže při domovní prohlídce ho zapomněli uhlídat, že jo? Přesně tak. Policisti. Policisti, no. No, čili já si myslím, že se dá říct, že ho vypustili. No vlastně, no ono, kdyby se to řeklo tak, jak to bylo, tak ono by to bylo pochopitelný. Stejně tak, jako se kolikrát věci nepovedou, protože jsme si mysleli, že to prostě uděláme jinak, jo. Ano, takhle ano, by jo, se jo, o tom dalo mluvit. No. No ale Hynek Čermák mě zaujal ohromně tím, že kromě toho, že je herec všeho druhu a velmi dobrý herec, tak taky fotografuje, což mě se líbí, ale fotografuje moc pěkně a udělal výstavu a navíc se ještě specializuje, nebo ta výstava, jsou vlastně akty. Ano. To vám dokonce i závidím. Že jo? To nejste první. No, ale já fotím, ale já jsem krajinář. Jo, jo. Já jsem to zkoušel, mě to nevzalo, tak máte jiný libido než já asi. Ne, já mám stejný libido, ale nemám odvahu asi. No a to jsem se vás chtěl zeptat, tak nějak jste začal, ne? No jasně, no. No a co byste mi poradil, protože... Já poradil, no v první řadě... Jako přejít z té krajiny, to není sranda, že jo? To není sranda, no ona by... No, tak jde o to, jestli fotíte horskou krajinu, nebo spíš plošiny nějaký? Ne, plošiny ne, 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 já ne. Mám svoje téma a já dokonce ani horskou, ani nížinu, já to mezi, pahorkatiny. Pahorkatiny, tak to nebude problém potom najít modelku, protože to no není... najít, já nemám problém jí najít, ano. Ale jaký říct, jak, se svlíkne, že bych jí vyfotil. No. No to je základní problém při focení aktu, protože když oslovíte ženu s tím, že ji chcete fotit nahou, no. Tak první otázka zní a proč? No proč asi no, ne? No přesně tak. Abych měl fotku. Abych měl fotku. No. A já většinou odpovídám, no protože jste krásná. A ona řekne, ne, ne. To je zvláštní, kolik potkáte žen, vlastně všechny ženy, i ty nejkrásnější. Ne, to je česká skromnost. No, no, no ale pak dá, ona tohle řekne a řeknu, ne, jste no, nádherná. Ne, ona je to tak, že buď řekne, ne, vůbec nepřipadá v úvahu, jako třeba Lenka Krobotová řekla, zapomeň, absolutně, zapomeň. Ano, protože vy fotíte kolegyně dokonce. No jasně, zapomeň. No a pak jsou, no, pak jsou ty, kteří řeknou, no jasně. No a pak už jim nemusíte říkat, proč. Dobře, a teď přijde druhý moment, ten je ještě náročnější. No. Se jako sejdete někde, jo? No. A jak, jako před barákem nebo už v ateliéru? No, já to dělám tak, že vlastně v tom ateliéru, když fotím, tak se dohodneme jako termín. No, no a já jí řeknu, přijď jako, nebo tě vyzvedneme tam a tam. Moje přítelkyně jede se mnou, protože ona umí takový ty věci ohlídat. To je dobrý trik, že tam je ta přítelkyně. Je tam přítelkyně. Tu pak pošlete pryč asi, ne? Ne, ne, ta zůstává. Jo, jo. Ta zůstává. Aha. A ta moc pomáhá, jo. Protože se musí hlídat různý vlasy a faldy a takovýhle věci. No. Pozor, když ji vyfotím s faldama a řeknu, že to je můj koncept? No tak ona řekne, že to je sice koncept, ale je tam tlustá, takže to nepřipadá v úvahu. Jo. Takže to prostě musíte dobře. Jako faldy schovat. No ale pardon, já jsem přešel, čili... No a pak prostě ji vyzvednete na metru třeba. No, no není no, to ideální, no není to ideální, to, no. Udělám to. Naložím ji do auta, odvezu ji před ten ateliér. Mám v té tašce kromě těch foťáků, tak mám třeba flašku nějakého alkoholu. Jo, aby malinko pobolila. No, ožeru ji. A co jí dát? Já jsem si říkal, co jí dát něco do jídla rovnou. To je zase zbytečný. No, to je škoda prachu. Ona má pocit, že to je jako uvolněná atmosféra, ne? To je docela důležitá věc. Ano, ta většina vznikne. Jo. No, tak některý a jak dlouho to trvá, než jí tak jako opijete na práci?
No to většinou je chvilka. Jo. Ne, ten začátek trvá, tak ta holka přijde a musí se slíknout a říct si župan, aby neměla takové ty odtlačeniny od toho prádla. To je dobrý, že to vím, to by mě nenapadlo. No, to si pamatujte. A taky zároveň mi mluče, o to mám já teď. Ale, čili ona se převlíkne do županu, vy řeknete, tady máš kafičko, tady k tomu nějaký drink. No a pak se většinou líčí, že jo, a to právě Veronika jí pomáhá, to je moje přítelkyně, ta jí pomáhá, blablabla. Já tak nějak jako to povšechně nasvítím, dám si tam většinou židli a tu židli nasvítím, abych tak zhruba věděl. No a pak začneme, no. No, hele, já jsem si sem ty fotky vzal, ty vaše, protože není na to si to probrat konkrétně. Jo. A že byste mě to mohl trošku specifikovat. Já je mám tady, protože já nesnáším to, jak se ukazují malý fotky, když jde o takovýhle krásný kusy, že jo. Tak, ono to asi bude dost těžký. Třeba tahle vznikla jak? Tahle. Já to dám takhle vedle vás. No, takhle, můžete ji takhle držet, aspoň já budu nosit, vy budete držet, jo. Tahle fotka vznikla tak, že jsem se s modelkou dohodl a ona byla líná přijet ke mně do ateliéru. Říkala mi, no jasně, jako klidně, ale prostě u mě, kdybys byl tak hodnej. No tak jsme prostě přijeli k ní domů a vlastně na téhle fotce je vidět ten systém. Já jsem mi řekl, hele, dofotili jsme, pauza. No. A věděl jsem, že v tu chvíli přichází moje chvíle. Jo, protože vlastně, když ta modelka jakoby pózuje, tak to tak není to úplně takový. Ono. A tohle je takový ukradený okamžik. A tu kočku, ta přišla sama? Nebo ta přišla sama. Jo. Ta přišla sama a kdybych byl opravdu fotograf a ne blbec, který se tím zabývá pro zábavu, tak bych tu kočku dokázal chytit jako do toho formátu, no ale nepovedlo se. No to je pěkný, že? Ale jako docela to nakonec funguje. Hle tohle. Tohle je dobrá, že jo? Můžu to dát, no tohle. No. Kde je to? Můžete. To je opačně v první řadě. Takhle. No. Jo. No, to je taky jedna herečka. Která to je? No, to já nemůžu říkat jména těch hereček. No tak přesně jenom. To nemůžu, to nejde. A taky budem říkat Zuzka. No, to je Zuzka. No. Jste to ten. No. A no to tohle, jste byli úvody? To jako jsme byli úvody. A kde? Jako někde přímo tohle, v krajině? No tohleto, pozor, jo, tohleto jezero je jezero, v kterém fotil Taras Kuščinský. A to jo, je krásné, krásný místo, takový lom. A my jsme tam takhle fotili. No ale počkejte, jak to tam bylo s župánkem a s ožíračkou? No bylo právě. Jako u jezera? No normálně tam je totiž srub nad tím jezerem. Jo, tak to a jo. Z toho srubu vylez chlapík, výtvarník, chvilku říká, co tam děláte? Vypadá, že je mu 100, ale je mnohem mladší. A říká, fotíme jak? On říká, přines kufr a z toho vysypal ty fotky toho Kuštinského. On tady fotil Kuštinský, jsme bývali kamarádi. No tak tam jsme seděli a pařili jsme u něj a vlastně to jezero takhle mi poskytlo takovýhle obrázek, který jako nevyfotit by byla opravdu strašná škoda. Musím říct, že jako krajinář já mám úplně jiný zážitky z toho fotce. No, teď tady máme další, taky zajímavý. No, ještě pár fotek, jdu si lehnout. Tak počkat. No. No. A tohle je teda jen tak tak. Tadle jen tak tak. Ta co? Se právě nevešla do toho formátu. Přesně. Já jsem vám chtěl říct. No. Zase se kočka nevešla do formátu. Tadle fotka má jednu takovou zvláštní vlastnost. Já dávám svoje fotografie na takový fotografický server, protože to je jedna z mála jakoby možností, jak získat jako fotograf zpětnou vazbu. Vazbu a co si lidi myslej. No, a co si lidi myslej. No a protože mi předtím Bulvár ukradl fotky tam o tam tuč. Z toho serveru. A vydali je v nějakém časopise šíleným, o kterém jste mluvil. Taky jo. Taky. Hmm. Tak jsem vzal tuhle fotografii, dal jsem ji tam na ten server a nazval jsem ji Lucie Bílá. Měla asi milion kliknutí. Ano. Okamžitě, oproti ostatním mým fotografiím, který má tak 200, tak to prostě bylo, tak jsem tím chtěl, tak tohle je vlastně Lucie Bílá, i když to není Lucie Bílá. Takhle, já jsem chtěl říct, že jsem si to nemyslel. Teď tady máme tohle. Teď už nám to začne padat. Počkejte. Tak to musíme, no tak, hele, vy sedíte a tady lítám, jak já tam no právě. Nahrávám, tak. Já jsem dostal rozkaz sedět na té sračce. No to jo, ale tak to tady musíte trošku přeorganizovat. Dobře, já to trošku přeorganizuju. No. Pozor, ať se nezničej. To oni snad no a tak, no, už tak napotíte nový, ne? Přesně. Co, to musí je požít. Kolik aktů uděláte také za týden? Za týden tak no 300 zhruba. Ne.
Oni tyhle, co dělají akty, bývají povýšený. No a teď tady máme tuhle ještě. A poslední, co to je? Jo. No tak tahle ta fotka je vlastně v záhlaví, je na pozvánce na tu moji výstavu, no, která se jmenuje Ještě máme naději. No, tak tam... Ale já z toho mám takový pocit. Že jo? No. Já jsem se na to podíval, říkal jsem si, ještě Honzo, máš naději. No já jsem, když byla vernisáž, tak tam bylo spoustu lidí a odcházel odtamtud takový pan výtvarník, asi 80 lety, a říkal mi, jak kdo, pane Čermák. No, ale tahle ta fotka si říká, ještě máme naději, jak byste na začátku upozorňoval na to, že byste radši mír než nákupní tašku, tak proto se ta, z tohohle důvodu se ta výstava takhle jmenuje. Myslím si, že dokud máme prostě kolem sebe takovýhle holky, tak bychom si mohli uvědomit, že jsou mnohem důležitější věci než prachy a nevím, co všecko kolem. Ne, s takovouhle holkou bych si to uvědomil hned. Že jo? No. Nejhorší je, že ona vás pošle pro nákupní tašku někdy. Asi jo, no. To tak bývá. To si vás, a vy to i prodáváte, ty fotky? Vlastně je i prodávám. Je možný o tom jako... No, teďko u této výstavy proběhne aukce. Samozřejmě aha, ty obrazy se prodají, už jich je několik zamluvených. A výtěžek z toho půjde z části na honorář těm modelkám, protože to jsou všecko herečky, mm-hmm, třeba i z oblastních divadel, což jsou lidi, kteří berou třeba 15 000 jako hrubýho, ano, takže jim to moc pomůže. A zbytek z toho půjde na... pro holky, který kvůli rakovině prsu přišli třeba o ňadro, tak za ty peníze si budou moc pořídit, jako i když umělý, ale nový. To vypadá, že vy jste dobrý člověk. Snažíte se. Moc, no. Hra, tedy byste byl tak hodnej a pomohl mě to dát zpátky, jo, já jsem splavený, jo. Tak od té doby, co jste tu byl, žijete s někým jiným teďko, ne? Ano, jo, to jo, je pravda. Jsem chtěl vědět. A dobrý? Super. Super, jo. No, to teda nejdřív bývá super, ale teď je o to, aby to jako vydrželo. Aby to vydrželo, no, tak jasně, no, ale tak to jde i po 20 letech o to, aby to dál vydrželo. A jinak dobrý všechno. Jinak dobrý, no. No, nepotěším vás, asi zkoukám. No, já ne, ne, naopak, já jsem rád, že je to dobrý. Jo, ne, no. je to fakt dobrý. To... Všecko jako funguje skvěle, jako ježišmarja. Jako stará rodina, nová rodina. No, to no, se nám krásně jako vlastně propletlo. Tak to je dobrý, tomu já fandím. Já tomu taky fandím. Ne, tak já to považuji za dovednost, tady to část společnosti považuje, že se máte hádat, rvát, soudit, mlátit. No, snažili se, samozřejmě ten bulvár se snažil nám jako vnutit, že bychom se měli vlastně nenávidět, ale zaplať pánbu se jim to nepovedlo, no. To vám teda dvakrát gratuluju. No, děkuju. Protože ono to má svůj dopad, když má, to samozřejmě, to... děti to odnášely krutě, protože těm je 11 a 13 a ještě nemají ten nadhled, co můžeme mít my, že jo. Takže prostě ten bulvár do nich bušil opravdu nechutně a došlo to až tak daleko, že jsem tam kroutil palcem nějakému šéfredaktorovi nějakého hromu nebo kýho čerta. To bych si i koupil. Jo? Kroucení palců. No. Takový menší ublížení na těle. No, jako... ale to hold, no. A samozřejmě, co se týče aktů, tak samozřejmě mi všichni kolegové říkali, to přece musel čekat, že když ty budeš chodit na jí holky, že to bude bulvár zajímat. Tak to je další věc. Dobře, no takže to zajímá, to bych i chápal. No. Druhá věc je, tak oni to vidějí jenom jako nahý holky. No, oni tak i prezentujou, že nachytali jsme Hynka Čermáka, jak má výstavu svých nahotinek, místo toho, aby se věnoval rodině. Tak se jmenoval ten článek, no ale tak to jsou věci, na které si musíte tak zvyknout. No a který... Blahoslavení chudí duchem, no, jejich je království nebeské. Tak. Ale to nechme bej. To nechme bej. Vůbec je nechme bej. Tak. Hynek Čermák!